najednou láska neskutečná. Jsem ten nešťastný, já jsem ta slečna, je to najednou láska neskutečná. Gloria. Ale tačko, víš, že dneska nemůže. Jak se to pívečku? Jak se to... Jsem nešťastný, že se taky zdá, že je tu milost. Přibrala jsem kilo za 2. Jsi mi volila právě toho muže za muže. Řekla, že to způsobila síla nadpozemská. To já všechny uši přemůže. Taková kurva. Je to tvoje uši blbej, když tě nebral. Ty máš ty uši. Že se mi líbí, Ty máš 4 uši, víš? De facto, ty já půjdu. Když na tebe koukám, to šíročí, máš 4 uši. Jde do něho. On je Já jsem ta slečna. Jen tu Ona jednou byla hnědka na láska neskutečná. Ty jsi krásná. Já to divného. Ta neskutečná. Ten budeš vletět, ty budeš nastávat.